Tady máš tu asijskou šlapku. Seš blbej? To jsou skleničky. No jo, se neposer. Já ti dám se neposer, ty hajzle. A tak jsi debil? Hej, ty debile plešatej, taháš mi sebou. Hej, můžeš ji pustit? OK. Himmelherrgott, kruci prdel, seš normální? Teď mám hlavu jak učitel fyziky. No a ještě jsem ztratil čepicu. Sorry, to jsem nechtěl. Ty vole, neunělej se. Ťuk, kdo je tam? Asijská šlapka, tvoje mama, haha. My máme stejnou mámu, ty idioté. Haló? Do prdele, mě tou kousne prst, do prdele, co mám dělat, ježišmarja? Ten kluk je úplně blbej. No to si snad děláš prdel. Ne, já to nemůžu vědět, ježišmarja, už jsem mrtvej, ježiši. Yeah. No, tak to jsi tomu pomohl. A ty vole, že tě utrhneš prst, ježišmarja. No bože. Robotický dildo ani venušiny koule, ne. Sekáček na maso, to bude to správné řešení. Ne. Jo, díky, pohoda. A raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Cože, já mám 4 prsty. Ježiši. Počkej, možná je máš tady. Leze ti prdel. Cože? O můj bože, mě vykrývá celý prst. Můžu to rozbít? Jo, rozmrdej to na stračky, brach. Ježišmarja. Já se na to můžu vysrat. Nejdřív si zase strčí prst do krabice, zase kde se mu tam a pak mě mrdne ještě prknem do kolena. It's a prank. Jdem to rozdělat. Ty vole. No to mě posraj. No to si děláš prdel. Oh yeah, my máme teleportér. Děláš si prdel, že to je výtah, ty debile. A kam by tě asi vyvážel, ty idiote? Je to hydraulický teleportér, musíš tam dát hodně vody. Tyhle říkám hodně. Bože. Já to radši zařídím sám. Baby, just give me a sign and now that you're gone, I wanna be with you. I can't go. I wanna be with you. Wanna be with you. To musíš dát do zásuvky, aby to fungovalo. Oh yeah, kam se teleportuju? Haha! Ježišmarja, proboha, co se to děje? Panenko svatá, pust mě k tomu. To musíš takhle, divej. Tak teď vypadáš jak plešatá Lady D. Oh shit. A já si zase šroubuju a vůbec nevím, co dělám. Oh yeah, ježišmarja. Tada, oh yeah. Tak to bylo hodně trapný, radši mi pomáhej, prosím tě, tady máš, no, vem si to. Ježišmarja, tady. No, vidíš. Dívej, co jsem tam našel. Kokainum? Dej si taky. A co je zase tohle? Ježišmarja, bože. Ale tady je víc příchutí. Ty vole, to je matroš. Něco mě napadlo. Jo, to by šlo. Pojď sem. Tak a teď do hajzlu, protože se nemůžu soustředit. Oh yeah. Ty vole, on si to tam snad užívá s automatem. Tak pojď sem, zlatíčko. A hop, čip, šubidu, bedap, tap, tam, já jsem v pohodě.
Ježišmarja, co jsi tím zase udělal? Že by to byla skutečně sexuální mašinka? Nedívá se. Tak teď si užiju já. Tak nic, tak je to fakt automat. Co to tady pohledáváš, ty hajzle? Počkej, koupím ti taky, je to automat na pití. Ne, pojď se podívat dozadu. Vidíš, potřebuju negra, který by to ovládal. Jo, to jsem celý já. Tak třeba malinovku, jo. Ha? Ježiš, kdo to, co to? Jo, dobrý. A tak, dám mu chcánky, že? Pohoda. Mňam, to se povedlo. Hej, čum, našel jsem peníze. A je to. Ty vole, musím jít srat. Doufám, že to nebudou taky chcánky. Fuj, byly to chcánky. Ty vole, takovou nemá ani Láďa Hruška. Čau lidi, moje jméno je Míra a já doufám, že se vám líbila moje druhá parodie na seriál Pat a Mat. Já vím, že je to celkem bullshit, ale mě baví to natáčet a prostě chci něco vydávat a momentálně pro mě důležitější kvantita než kvalita, takže prostě sorry, že jsou to takový sračky, ale lajkujte, odebírejte, sdílejte, mějte se úplně úžasně a omluvte mě a čus!